Mileva byla studentka původem ze Srbska a kamarádka Nikola Tesly. Byla tehdy jediná holka s ním ve třídě na polytechnice v Curychu. Byla matematička, vědkyně a pro něj se stala matkou. Ale spekuluje se, že se podílela dokonce na teoriích relativity. Asi tu vědu úplně neodložila. Každopádně potom, co měl Albert zhruba 6 afér s různými ženami, sepsali kontrakt, podle kterého se Mileva musela starat o prádlo a vařit mu 3 jídla denně, nesměla očekávat intimitu a musela přestat mluvit, když požádal. Einsteinova první dcera, která byla nemanželská, zemřela na horečku, nebo záškrt, anebo ji nechali v sročinci v Srbsku. Narodila se v roce 1902 a jmenovala se Liesel. Zjistilo se to až z Einsteinových dopisů v roce 1987. Druhý syn, Eduard, byl diagnostikován se schizofrenií. Strávil většinu života v léčebně. Einstein už ho po emigraci do USA nikdy znovu neviděl.